Pěkné páteční odpoledne, vážení a milí přátelé. Těší mě, že vás mohu přivítat u příležitosti pořadu, který je společný ze studia Kladno a studia Itálie. Vedle mne, jako vždy po 17. hodině, sedí Martin Dukát. Martine, já tě zdravím. Hezké odpoledne, vážení posluchači. A ještě voláme Moniku, tentokrát Monika není v Itálii, je tady, ale stále sleduje dění, co je vše nového v Itálii a tak dále. Takže Moniku voláme. Moni, slyšíš nás? Ano, slyším výborně a tímto všechny zdravím. Pěkné odpoledne, Moniko, pro tebe a i pro vás, vážení a milí posluchači. Takže my se podíváme nejprve, co je nového v Itálii. Vy sice máte možnost ve středu slyšet Moniku v pořadu, který věnuje aktualitám a i svým aktivitám tady v České republice v současné době, nicméně opakování matka moudrosti. Takže Moniko, chci se tě zeptat a v podstatě i jak si navázat na ten minulý pořad před týdnem v pátek, kdy jsi byla na Doxích a dělali jsme experimentální vysílání přímo z přírody u Máchova jezera, kde bylo zřejmě velice pěkně, jak to tam všechno dopadlo, a poté nám řekni, jak vlastně, co je nového v Itálii, co se tam děje. Ano, tak já teda budu pokračovat. Když jsme teda se slyšeli naposled v ten pátek, tak potom samozřejmě společnost, která se tam sešla v přátelské náladě, konzumovala na ohýnku opečené buštíky. A kdo mohl, tak tam bylo i točené pivo, takže to bylo opravdu klasika taková. Byla tam výborná nálada, takže samozřejmě sešli se přátelé z více různých míst a bylo to fajn, výměna různých názorů nebo informací spíš. Jo, ty názory vlastně můžeme si říct, že jsou stejný, protože se tam sešli lidi, kteří jsou na stejné lodi a na stejné vlastně linii. Ale ty informace samozřejmě, každý má nějakou informaci, takže ty se samozřejmě předávají. A třeba se tam ještě prohloubilo přátelství mezi lidmi, který se tak často nevidí. Já jsem byla velice ráda, že jsem si mohla popovídat i s jinými lidmi, který jsem třeba úplně neměla možnost se s nima povídat při jiných příležitostech. Moc se mi to líbilo. Ty jsi mluvila o tom, jak tě překvapil z ničeho nic déšť, který teda sice hned potom nějak jako rychle teda to pominul, zmizel. No, tak nám tam taky přišla taková hodně rychlá teda přeháňka, takže tam pohotově se dali teda stoly pod přístřešek a debatilo se dál, opravdu bylo to krátký, takže to vůbec nějak nenarušilo tu zábavu. Nicméně já jsem samozřejmě se vracela zpátky, takže jsem byla ráda, že jsem měla možnost, že mě vzali autem jedni starší manželé, espéďáci teda z Mladé Boleslavy, kteří jsou velice milí, a já jsem byla velice ráda, že mě vzali na nádraží, kde jsem potom teda čekala na vlak zpátky, nebo spíše, jelikož jsou všude možně různé výluky a všechno se opravuje a tak dále, tak jsem tam čekala na tu výlukovou dopravu, tedy ne na vlak, ale na autobus. Dorazila jsem v pořádku domů ještě před půlnocí, takže jako byl to moc pěkný den, jak na začátku teda u petičního stánku v České Lípě, kam se teda dostavil i Jiří Kobza, aby pomohl, a potom teda ta společnost, která se přemístila do Dox, kam teda potom z různých míst dojeli ještě další lidi. Bylo to opravdu fajn. Mm-hmm. A potom teda jsem měla příležitost zase v neděli jet teda na petiční stánek do Kutné Hory, takže tam to zase bylo vedle jedné
takové expozice veteránů, takže to bylo velice zajímavé. Každopádně to byl pro mě vyloženě ta neděle sváteční den to byl, protože mě vlastně Vlaďka Števcová mě potom provedla po Kutné hoře, vzala mě do chrámu svaté Barbory, bylo to úplně nádherný, bylo to skvělý a já jsem ráda vůbec za tuto vyloženě za toto přátelství s těma lidma a vlastně tím, že jsme názorově stejní, tak je to vlastně pro mě opravdu velice odpočinkové. Spíše teda mě to nabije ještě energií, protože ji nemusím plýtvat teda na někom, kdo nechce stále pochopit anebo z jiných různých důvodů se snaží teda vlastně o něco, co vlastně není správné anebo to opravdu nepomůže nikomu tady v České republice a je to vlastně proti všem zájmům. Tak to bych to Takže řekla. Moniko, dochází tam třeba k nějakým konfrontacím, výměně názorů mezi občany právě teď v tom předvolebním období, kdy vlastně můžete těm lidem vysvětlit nějaká stanoviska nebo program SPD, který ti lidé neznají, nevědí, jaká by je vlastně? No tak stalo se mi, že jsem viděla lidi, kteří teda nebyli úplně moc jakoby informovaní, ale měli chuť si teda nebo čas se zastavit a něco si teda poslechnout a nechat si to vysvětlit. Odnesli si noviny a chtěli se teda do nich podívat. Byli tam samozřejmě, jsem tam taky prošli lidé, kteří vůbec jako neměli zájem nějakou konfrontaci a několik mladých, vyloženě takových těch spíše teda chlapců jistého vzezření teda, tak to prostě mělo jako nějaký řeči teda proti tomu, že se podepisuje petice na záchranu české koruny, takže to byly takový ty vypatlaný, když to tak řeknu, ano. Z těch různých neziskových organizací anebo strany, která samozřejmě nehájí teda vůbec zájmy České republiky. Ano. Jinak vesměs jsem nebyla svědkem žádné agrese a nějakého úplně jakoby chování, jo, to musím teda říct. A byla jsem celkem spokojená s tím, že jsem viděla, že mnoho lidí opravdu velice rádo, a to i teda mladých, nakonec musím říct, šlo a podepsalo tu petici, teda na záchranu české koruny. Mm-hmm. To je opravdu velice pozitivní věc. Ano, určitě a zvláště pak, když se jedná o mladší lidi, kteří mají zájem o informace, proč je výhodné, aby Česká republika měla českou korunu, že je možné v případě nějakých hospodářských otřesů korunu devalvovat, v případě, že by bylo euro, tato možnost není a pak už teda jsou tady tvrdé represe vůči odvětvím, které se musí dotovat, jako je sociální oblast, že, zdravotnictví, kultura a všech, tam jsou tak tvrdé dopady potom na tady ty všechny obory, že si to my ani tady neumíme představit, kdy divadla jsou krácena. A prostě i to zdravotnictví, také těch peněz je tam mnohem míň, takže i se to projevuje na službách vůči občanům. Neříkám, že by to tady bylo u nás ideální, ale... Já bych tomu dodal jenom jednu věc. Navíc pak, když máte z nějakých důvodů prostě peníze v eurech a pak je zpětně převádíte na koruny, tak ten kurz je kolikrát, a dneska, obzvláště dnes, je třeba daleko výhodnější, než kdyby byl vlastně nějaký fixní kurz, když by se tady zavedlo euro. Takže lidé by na tom prodělali
a nehledě na, že by nastalo takové zdražení například jako na Slovensku. Jo, takže pozor. Tam se jedná, Martine, o ten přepočet. Ano, jo, v případě, ano, že by se přecházelo na euro, tak je to pro nás samozřejmě pro lidi nevýhodné a Monika už o tom mluvila, že to není přesně v tom přepočtu. Vždycky na to ti lidé doplácí. A v Itálii, aspoň já, co znám, a Monika mi to určitě potvrdí, že lidé vzpomínají na liru a je tam samozřejmě, že se, jako říkám, jsou to patrioti, že jo, takže se hlásili vždycky k té liře, ale i teďka čistě z těch ekonomických důvodů, no jo, si myslím, že ta lira by pro Itálii byla, bývala by, byla daleko výhodnější než euro. Ano, máš pravdu. Musím říct, že se celkem hodně diskutovalo o tom. Ještě teda bych doplnila, že včera jsem ještě byla v Brně. Ano. Jela jsem do Brna zase za poslankyní Lucí Šafránkovou. Ano, a tam byl petiční stánek na velice, opravdu velice frekventovaném místě, vlastně blízko nádraží, na takovém místě, kde opravdu prochází spousta lidí a tam opravdu tam to šlo hodně rychle, tam se hodně rozdávalo těch lidí, tam bylo hodně, rozdávali se tam teda noviny a jako spousta lidí se tam chodilo ptát ještě, protože tam byla samozřejmě upoutávka na jarmark, který bude v Brně teda na tom zelným trhu 29.8., takže i na to se lidi ptali, protože samozřejmě chtějí se tam podívat a tedy koupit si nějaké české zboží za českou cenu. A tam musím říct, že se zastavovali i lidé a právě se tam nějakým způsobem o tom diskutovalo i právě o tom, o té české koruně, opravdu podepisovali tam tak jako na ostatních stáncích tu petici rádi ty lidi. A já jsem tam měla dokonce, teda tam za mnou přišel i Itál, který bydlí v Znojmu a který je teda členem vlastně Ligy ve světě, teda, jak bych to řekla, zahraniční sekce ligy. A tam jsme právě mluvili o tom, jak je to vlastně důležité a samozřejmě on bydlí tady a je proto, že jo, aby podpořila se tato petice, aby tady opravdu zůstala ta česká koruna, protože on moc dobře ví, jak to právě, a my jsme o tom mluvili s těma lidma v té Itálii, po tom, co jim bez jakéhokoliv referenda a ničeho ze dne na den prostě udělali to euro a samozřejmě v tom přepočtu tak, aby na tom prostě ty lidi ztratili. Takže ten ekvivalent, ten přepočet, ten koeficient vůbec ještě dneska nikdo nepochopil, jak k tomu kdo došel, jo, prostě nebylo to jedna ku jedný, že jo, nebo tisícina ku tisícině, ale byl to prostě nějaký 0,900 něco, jo, takže opravdu ztráta. Načež teda vlastně peníze padly, výplaty byly menší, ale ceny zůstaly stejné a naopak se ještě zdražovaly. Takže si vemte to, že vlastně taková ta vyšší střední třída, která je vlastně, dá se říct, v takové té vyspělé společnosti dominantou, spadla na tu nižší třídu, teda nebo na tu střední třídu, a dominantou je dneska vlastně střední třída a nebo nižší střední třída, jo. Ono to opravdu velice v těchto letech velice se sunulo k horšímu. Takže samozřejmě ten, kdo byl hodně bohatý, ten hodně bohatý zůstal, že jo, to je to vždycky. Ale nejvíc právě jsou vždycky postižený právě ta většina těch lidí, ta střední třída. A opravdu tam to bylo velice znát. Vemte si, že v Itálii jsme se dobrali teda v té krizi až tak daleko, že lidi, kteří mají třeba půdu nebo parcelu, stavební parcelu, kterou nevyužívají, ale musí za ní platit vyšší daně, a tak aby vůbec nějakým způsobem mohli
platit nebo nějakým způsobem si vůbec mohli dovolit tu parcelu tam mít třeba, já nevím, pro budoucí, já nevím, děti, nebo to byly vždycky plány, že jo, tak ty lidi už nebyli schopní ani platit daně za to, tak nakonec prostě, já to vidím, speciálně jsem to viděla třeba ve městě, kde žiji, v Itálii, tak tam se stalo před několika málo lety věc, kterou by nikdy nikoho ani nenapadla. A to požádat, aby se z té stavební parcely zase stala orná půda, protože za takovou parcelu se samozřejmě platí mnohem méně, že jo? Aby prostě ten člověk vlastně o ten kus své země nepřišel. Jo? Takže tady vidíte jeden z příkladů dopadů opravdu tragického toho eura. Ale teď jsme mluvili o tom, jak to dopadne na jedince, ale ono to potom dopadne samozřejmě na celou společnost a stát, protože jakmile vy máte euro, tak nejste jako stát, jako vlastně průmysl a ekonomika, nemáte absolutně, jak bych to řekla, nemůžete konkurovat na trhu. Ztratíte absolutně konkurenceschopnost, jo. Proto vidíte, že ještě dneska do České republiky chodí spousta investorů. Ale to se zastaví, jakmile tady v České republice by mohlo být teda to euro, tak tím to skončí, jo. Mm-hmm. Tam nebude vůbec zájem investovat, protože opravdu tam nejsou ty možnosti, jaký by mohly být, a ta konkurenceschopnost je velice důležitá, protože jakmile ji nemáte, tak vám upadá vlastně výroba, nemáte na inovaci, není zájem o výrobek, nemáte možnost konkurovat samozřejmě Číně za ty jejich výrobní ceny a tak dále. A to vás teda dovede k tomu, že budete muset snižovat výrobu, budete muset vlastně snižovat počet zaměstnanců a bude se zvyšovat vlastně počet nezaměstnaných. To znamená, že ti nezaměstnaní nebudou mít peníze na to, aby utráceli, a tím pádem se výroba zase ještě více omezí, jo? Protože tam vlastně nebude ten vnitřní trh fungovat, ty peníze prostě se naruší absolutně ten koloběh a opravdu to začne upadat. Má to vyloženě následky na všechny obory okolo. To nezůstane jako jenom jedna sféra zasažena tím, ale úplně všechno, celý život. Ano. Je to tak, velmi dobře si to vysvětlila, Moniko, protože lidé vnímají euro mnohdy pouze prizmatem turistických výhod, že nemusí si měnit peníze v jiném státě, že se všude platí stejným eurem, ale to je velice krátkozraké a tento pohled není správný. Jestli k tomuhle tomu příkladu mohu ano. No, k tomuto příkladu, jestli mohu říct, protože to je právě jedna z věcí, na kterou se mě ptají lidi, a jak ty to vlastně děláš. Jak vlastně můžeš vědět, kolik ty utratíš, kolik si máš vyměnit? Já říkám, pane Bože, jako co by si kdo měl měnit dopředu? Teď snad každý má dneska kartu. A jakmile přijede do toho určitého města nebo státu nebo země, prostě, jo, no tak prostě půjde k jakýmukoliv bankomatu a ví, že tam je 2 dny, vytáhne si 100 nebo 200 euro, protože ta karta vám ty peníze vydá automaticky, že jo. Tam jako nemusíte nic, prostě. Mm-hmm, jdete s vaší platební kartou do bankomatu anebo platíte v supermarketu kartou. Bohužel, přesně. Jako já nejsem zastánce jako platby jakoby kartou jako takový. Já se snažím platit všude možně hotovostí, jo? Aby se ta hotovost vlastně mohla zachovat, protože mám strach, protože samozřejmě tady se snaží jako všude možně vlastně zlikvidovat tu hotovost, takže já si prostě vyberu peníze nebo dostanu pokud možno peníze teda v hotovosti a snažím se platit hotovostí. No ale jako takovej turista, že jo? Který jede na týden nebo na 2 do ciziny, tak je blbost, aby se
prostě dopředu něco měnil, když všude dneska pomalu i uprostřed pralesa jsou bankomaty, takže vy tam prostě jedete s tou vaší kartou a vyberete si, nebo kartou platíte de facto v restauraci nebo v supermarketu, všude vy se nemusíte vůbec namáhat, přemýšlet, kolik jako budete chtít utratit, budete vědět, kolik asi budete chtít utratit nebo kolik máte na kartě a podle toho si prostě budete postupně vybírat, že jo, peníze, aby vám nezůstávaly potom eura, které jsou vám tady, i když tady v České republice vám je taky vezmou, že jo, ve velkých těch supermarketech v centru jsem viděla, nicméně je to blbost mít zbytečně eura, který mimo jiné nemají žádnou protihodnotu a tak dále, tak dále. To už bychom zase najeli na další, to, takže jako v pohodě prostě s kartou si člověk vyjede a vytáhne si na ten den nebo na dva dny, co má, protože je zbytečně zase tahat spousta peněz po kapsách. Já nevím, můžu, já k tomu řeknu, ono spousta lidí má takový ten jakoby odboj, to znamená nemá mobil, nemá počítač, ale ne, že by třeba neuměli nebo něco takového s tím a tak dále. A oni třeba říkají, no teď je to super, já si vždycky zajdu na ty úřady, pak tam jdou a ono je zavřeno, nějaká prostě přejímka, jo, já jsem mi říkal, ale když budete mít ten telefon a zavoláte si tam, tak uspoříte spoustu času a oni takhle kolikrát mají různé ty problémy, jo. Takže asi takhle, že v digitální době není problém si díky kartám nebo díky mobilu prostě zařídit, jasně. zaplatit a tak dále. A Monika to velmi dobře řekla, jak teda chodí, jaká je praxe, ale přesto jsou pořád třeba, nevím, zástupci neziskovek, kteří argumentují právě tímto nesmyslem, když to tak nazvu, že skutečně jako ti lidé budou mít jednodušší placení. Je to nesmysl. A nehledě na to, že peníze jsou ekonomický nástroj, no je potřeba ekonomicky s nima zacházet a to potom tedy vlastně v tom průmyslu nebo při vývozu zboží firem a tak dále, právě třeba devalvací se sníží cena výrobku, takže pro Západ, a o tom si mluvila taky, je to potom jako snadněji nebo lépe, oni tady nakupují a zase naopak, podle toho, jaká je hospodářská situace. Takže o to bychom, o všechno tohle bychom přišli, kdyby tady bylo euro, protože euro se devalvovat prostě nedá a dopadá to potom skutečně na lidi. Nehledě, že i to, že peněžence budete mít mnohem menší množství těch peněz. Jo, když se to přepočítá, tak jak o tom Monika mluvila, přepočítá se to a v neprospěch těch lidí, tak jako když budete mít, já nevím, 400 euro na měsíc, tak nebo 500 euro na měsíc, podle toho, no tak to je secakramensky znát. A nahledně na to, že to psychicky devalvuje, jo, když si vemete, že kolik je 500 euro na naše koruny a když takhle teďka řeknete, ale já tam mám 500 euro, 300 euro, no to je ještě o to horší. Jako víš to psychicky, no jasně, že vlastně ano. Máš pocit, hele, tyjo, tam mám, já mám jako fakt ještě jako míň peněz. No prostě strašný, jako ta je devalvace i jako psychická, jo. Moniko, je to tak? Cítíš to tak? A je, tak hlavně si vemte, vžijte se do situace Italů, který měli liru a tu liru oplakávají, opravdu ji oplakávají a vemte si, že Italové platili v milionech a nejmenší peníze byly, drobáky byly ve stovkách, že jo, nejmenší v tisícech a výplata byla, já nevím, dejme tomu 1 600 000, 2 000 000, jo, a najednou prostě padly na nějakých 1 200, jo, když řeknu průměr, tak jako psychicky to teda nesli samozřejmě špatně. Teď vůbec jako naučit se to nějakým způsobem připočítávat. Já si pamatuju tenkrát, když se to stalo, teda, že jim tam hodili to euro,
tak prostě vymysleli, jako dávali někde třeba na poštách nebo různě takovou malou jakoby kalkulačku. A teď tam bylo euro a lira, aby ty lidi si vůbec uměli jakoby nějakým způsobem představit, kolik to vlastně stojí, když znali ty ceny v lirách, jo. Takže tam prostě jste dali cenu, kterou tam jste viděli napsanou najednou v euro a zmáčkli jste liry a tam jste zjistili vlastně, kolik to v tom přepočtu je na ty liry a tam jste vlastně zjišťovali, že jste šli, já nevím, koupit, já nevím, teď řeknu nějaký produkt, třeba, já nevím, cukr, který vás stal tolik lir a najednou v euru se to zdá, že je to mnohem méně, jo, ale když jste si to přepočetli tím, tak jste zjistili, že vás to vlastně stá, že ten cukr najednou je dražší. Ano. Jo? A ještě práce s tím, aby si to člověk přepočítával neustále. Tak, ano. Vím, ano, než že si potom na to zvyknete, než potom to přestanete přepočítávat, ale zůstane vás prostě ve vás takový, kdo to teda jako zažil, tu liru, tak ve vás zůstane furt ten pocit, že jste byli okradeni, protože ten pocit je to je realita, jo, to není jenom, tady nejde jenom o ten pocit, a ty lidi byli okradeni. Mm-hmm. Já jenom tady zmíním. Byli ochuzeni. U nás by to byla úplně totální katastrofa, když se podíváme na důchody, které lidi mají, a kdyby se to teda přepočítalo, tak kolik z nich by nedosáhlo ani na 500 euro. Opravdu teda to pak je velice krutý. Opravdu velice krutý. Já si zase pamatuju, tady náš host Roman Štec, když si vyprávěl, jak byl v Itálii a neznal tu jednotku, tak říkal, hele, to stojí, já mám, ty máš 10 milionů, on říkal, to je pakových peněz, jo. My si vemeš, že ty miliony vlastně, že to třeba stálo auto nebo takového. Takže zase je pravda, teďka musím si trošku rejpnout do té Itálie, tam to zase bylo taky do extrému hnaný, že jo. No, Martina, nejenom v Itálii. Bylo tam hodně nul, no, ale ano. Jako... Počítalo se to... v tisících, 10 000 tisících, ale Moniko, vzpomeňme ještě na Francii, tam byl starý frank, nový frank, jo, tam to bylo taky hrozný, tam vzhledem k tomu, jaká tam byla devalvace, tak vlastně byly vytvořeny nový peníze. No, tak co se týká eura, tak máme na to nějaký názor. Je to, jsme konzervativní a osobně ano, samozřejmě, že si přeji, aby byla zachovaná hotovost. Mám pocit, že v Rakousku, tam se o tom mluvilo, že to snad bude v ústavě. Jestli to mají v té ústavě, teď nevím, ale mluvilo se o tom a myslím, že ta hotovost by měla být zachována už jenom z toho důvodu, že jsme svobodní lidé. A ten pocit prostě těch hotových peněz vám dává to ten takový ten jasně. Pocit toho, že jste svým pánem a ne, že jste neustále hlídáni nějakou institucí a de facto je to velmi zneužitelné. Já bych tomu... No, jestli ještě... Ano, tak... Já bych tomu jenom dodal, že samozřejmě, ať jsou ty bezhotovostní platby, protože ty jsou třeba na internetu potřeba, že těžko budete nikam posílat do nějaké firmy. Žádná... Jo, ale je potřeba, jak říkáš, zachovat ty klasické peníze, no, že jo? To je dobře. A Monika, ještě Moni. Ano, já jsem chtěla k tomu říct, že je potřeba se na to podívat ještě z jiného hlediska, co se týče hotovosti. Samozřejmě, cokoliv se stane, máte u sebe něco doma, já nevím, zmagnetizuje se vám karta třeba, nebo já nevím, něco, máte prostě v ruce něco, koupíte si ten kus chleba, než se to všechno vyřídí, že jo, může to být v sobotu, v neděli, je to furt taková jakoby věc, která vám dá jistoty, ale tady o to úplně ještě, jako je tady ještě důležitější aspekt. Tady jako vy si představte třeba, já nevím, 100 korun, jo, 100 korun, který projde a vy ty 100 korun pošlete prostě přes účet třeba právě na nějaký ten e-shop a tou bankou samozřejmě tam potom dojde, že jo, třeba, já nevím, teď on řeknu úplně, může to být blbost, ale každopádně se z toho převodu potom něco platí. Takže těch 100 korun, který prostě přijdou, už neexistuje těch 100 korun, ale třeba 98 korun, jo. A ten dotyčnej zase zaplatí převodem někomu jinému a těch 100 korun už je třeba 96 a tak dále a udělá se prostě určitý počet těch transakcí a vlastně těch 100 korun zmizí,
Jo? Takže takhle prostě ta banka jako taková, která, nebo ústav, který vydal tu mě, ty peníze, vlastně ještě dostane zpátky zadarmo vlastně to, co dalo a nám to zmizí. Takže tady je důležitost to, že když bude kolovat ta papírová 100 koruna, tak ta bude prostě tady kolovat třeba těch 20 let, já nevím, jo, a bude to furt těch 100 korun, bude zachována furt teda ta měna, hodnota. Nebo ta nominální hodnota bude stále zachována a je to důležitý prostě, aby byl zachován právě ten peníz jako hmotný, jako takový. Mm-hmm. A to je to zneužívání, zneužitelnost vlastně celého tady toho stavu existuje samozřejmě, na všem se vydělává, takže já jsem také pro klasickou měnu, aby byla zachovaná, i když samozřejmě využívám platební karty, a, jako, ale nějak strašně mi moc na tom záleží a kdybych si měla vybrat, tak prostě radši budu mít tu hotovost než virtuální peníze. Ale teď ono se toho přece dá používat v souladu a všichni budou spokojení, že jo. Jsou tady situace, kdy teda turista pojede do zahraničí a bude teda používat samozřejmě tu kartu. Ano, je tady určitá situace, nebo jo, tak člověk si to teda koupí přes ten e-shop. Ale samozřejmě musí mít tu možnost taky si tady koupit za rohem u zenáře prostě těch půl kila párků a zaplatit prostě za to vlastně hmotnýma peníze. Takže to je opravdu důležité, aby v souladu se situacemi, samozřejmě, kdy to dá se fungovat vlastně v souladu jak internetem, tak vlastně hotovostí. A máte tady furt tu jistotu, že když třeba tamhle někde nezapomenete zaplatit za parkování, a tak vás neodříznou od veškerého vlastně příjmu jako takového nebo možnosti a nezůstanete viset prostě, já nevím, než se něco tamhle vyřídí úplně bez prostředků, jo, protože to potom jste vlastně oběť a co si budeme povídat, tak kam se řídí ten svět, tak jakým dalším manipulacím se může potom dojít nebo vydírání. A to jsme ještě nemluvili o exekucích, kdy prostě zablokujou veškeré peníze a de facto ten člověk je na čas úplně odříznut od té možnosti si něco koupit, zaplatit a tak dále. Takže hotovost je důležitá. A proto já jsem chtěla, abychom to probrali, takže vážení posluchači, pokud máte zájem, můžete stále ještě podpořit tuto petici zachování české koruny, která stále běží. Je to tak, Moniko? Ano, je to tak a musím ještě teda k tomu dodat, že tu petici podepisují i lidé, kteří volí jiné strany, to mě řekli, ale jelikož tam není samozřejmě nic jiného než teda petice za zachování české koruny a člověk se tam teda neupisuje k tomu, že bude volit někoho jiného než chce, tak oni to ty lidi opravdu, i když to samozřejmě je petice SPD, tak oni ji podepisujou, jo? To mě řeklo více lidí, že sice nevolí SPD, jo, nebo že mě třeba k volbám nechodí, nebo tohle, ale ta česká koruna, že na tom je záleží, tak samozřejmě ty lidi to podepsali rádi a samozřejmě k tomu dostali potom teda ty informační noviny a aby teda eventuálně mohli přehodnotit i svůj názor na volby a tak dále. Byli to lidi slušní, jo. Ano. Tak. Myslím si, že to je velice... Na rovinu. Je to pozitivní akce a spojuje to lidi, ano. Určitě. Tak, já musím se tady taky přihřát polivčičku, protože už tady mluvíte o těch akcích. Já bych tady ještě zmínil, budu se opakovat, ale to je jedno, opakování matka moudrosti. Stále probíhá naše akce, to znamená pošli to dál, abyste šířili zajímavé pořady z našeho YouTube kanálu, takže prosím, přihlašte se, kdo má zájem, na studio@kladno.svobodne.radio@seznam.cz a já vám budu každý týden posílat vlastně takový občasník, kde budou právě zajímavé pořady z našeho YouTube kanálu. Martina, o co se většinou jedná? Jedná se o ty hlavní pořady s těma top hostama,
plus jsou tam třeba bleskové zprávy a různé takové ty věci, je tam třeba i, jsou tam třeba i ty historické cykly a tak dále, co prostě zvládneme tam dát a co nám všechno schválej, jo. Upozorňuji, že některé pořady na YouTube prostě dávat nemůžeme, protože by nás totálně blokli. Co už se stalo několikrát. Což už se stalo několikrát a takže, ale i přesto je nutné toto šířit a skutečně, když tohle to dělat nebudeme, plus další věci, které jsou potřeba dělat, tak se stane, že ty Piráti s tím stanem vyhrajou. Ono sice teďka to podle průzkumu mají nahnuté, ale jak jsem slyšel, tak to prej nevzdávají. Takže my musíme být stejně aktivní, děláte to pro sebe, pro nás, pro svoje děti, pro svoje vnoučata a je to opravdu věc potřebná. A navíc ten e-mail máme všichni, pokud vím, tak posílání e-mailu je zadarmo, takže se toho může zúčastnit opravdu každý člověk. Dobře, takže já ti děkuji, Martine, za další informace. Jinak je pravdou, že už někteří naši posluchači se k tomu odběru přihlásili a Martin jim to zasílá. Takže to skutečně to funguje. Tak abychom se tedy vrátili dále zase ještě k těm tématům, kterými jsme začali, Moniko, co všechno ještě podstoupíš, absolvuješ teď v nejbližších dnech? No, tak zítra samozřejmě pojedu do Příčov. Ano. Tam se sejdeme, ano, tam ano. Jede i Svobodné rádio. A potom v neděli pojedeme spolu do Lidic. Ano. To bych poprosila tebe, kdyby si teda o tom to řekla, protože vím, že jsi o tom již mluvila a tak bych to nechala na tobě. Tak tuhle akci má tak pod palcem nejvíce Leoš Budský, který zařídil, že budeme v Lidicích kolem 11. hodiny. To ještě upřesníme i zítra, až se s ním domluvíme podle toho, jak má věnec, má mít připravený, tak podle toho, a jak je domluvený s paní starostkou z Lidic, která by měla být také přítomna tady té akci a budeme tam. Já myslím si, že věnec. Nebude. Nebude tam? Nevíš. Já nevím. Mám takový dojem, že mi říkal, že zrovna tento víkend paní starostka, myslím, že bude někde mimo. Každopádně zítra to všechno vysvětlí Leoš Budský. Ano, určitě o tom budeme zítra mluvit, protože tato akce je velice zajímavá a v podstatě navazuje i na to, o čem já jsem tady měla několikrát zmínku ve zprávách, s tím, že jistý pan Kincel se začal jako učitel a samouk historik zajímat o Lidice a došel k názoru, že jedna z lidických žen udala jakousi svoji podnájemnici, židovku, která samozřejmě tedy pak nepřežila koncentrační tábor. A nicméně to bylo založeno na takové jakési zmínce jistého policajta z první republiky, že a člověka, který teda musel spolupracovat s gestapem, protože to se ani jinak nedalo. A pak si po válce chtěl zřejmě vylepšit svůj morální profil, takže tam dopsal právě takovou jaksi noticku o tom, že tato paní, že udala tu židovku. Nikdo neví, jak to samozřejmě bylo, ale gestapo kladenské, kde mělo být nahlášeno tato informace tam měla být nahlášena, nic takového nezaznamenalo a protože víme, že právě gestapo bylo skutečně velmi pečlivé a zapisovalo si veškeré informace, všechny udavače, čas, hodinu, prostě to měli v takovém pořádku, že neexistovalo, aby opomněli tam takovouhle informaci dopsat, ale nic takového tedy se nenašlo o tom, že by někdo tuto židovku, tuto Maria, teď nevím přesně, jak se jmenuje, že by ji tedy někdo z Lidic udal. Ale byla v televizi potom natočena reportáž na toto téma a de facto ta paní byla
dehonestována. Její dcera, jedno z lidických dětí, které přežilo válku a válečné útrapy v koncentračních táborech, tak ona byla z toho tak rozrušená, že v podstatě celá tato událost vedla k její předčasné smrti, protože to prostě psychicky nevydržela, takže této ženě budeme klást věnec právě v Lidicích v neděli kolem 10. hodiny, 10. 11., ale to zítra upřesníme. Takže tato, já teď, přesně teď mi vypadlo to jméno té paní, ale je to, myslím, velice dobrá akce a je to takový protest proti tomu, co se dneska děje. A to je vlastně pozměňování historie naší a relativizace dějin v právě v tom směru, že vlastně ne, že my jsme vyhráli válku a že to... Tady vlastně oni z nás dělají bonzáky, dělají z nás takový ten podnárod, tak jak celá tehdy ta éra Německo, co dělali z Čechů, tak v podstatě tímto směrem se teď ty dějiny posouvají. A to my proti tomu protestujeme a chceme udělat tento Tady je jeden problém. Mně přijde, a já se tak trošku vracím zase obloukem, že spousta lidí tak jako řeší Hamáček a tamhle někdo, nějaký politik něco řekl, jak je to strašný a tohleto, ale vlastně nějaký třeba ten boj za tu SPD, nějaká pomoc, tak to jsem neviděl, já jsem to teda viděl u členů a příznivců SPD, ale jako že by teda vlastenci jako řekli, hele, až budou letáky, budeme vyvěšovat, uděláme něco takového. Ne, všichni akorát nadávají a říkají, jak je to strašný, jak je to strašný a kdo to teda zastaví. Ale já vlastně koukám, že tak jako všichni nadávají, ale mají to svoje teplíčko a ten svůj klídeček a říkají si, no ty volby jsou ještě daleko. Já bych jenom ještě k tomu dodala, že se jedná o paní Marii Šupíkovou. Jo. To byla ta jedna z těch dětí, které vlastně byly určeny k převýchově v německé rodině a po válce se navrátil velice složitý osud a i takovéhle lidi prostě dnešní dehonestace postihuje. Tak. A právě proto, aby tohle to už nenastalo, tak je potřeba změnit prostě politickou mapu v náš prospěch. Jinak si tady budeme muset všichni furt říkat, jak je to strašný, ale prostě musí se v tom zabrat. Ano, je to tak, jenom konstatování nestačí. Takže Moniko, zítra teda to bude zítra Příčovi a v neděli potom položení věnce na památku paní Marie Šupíkové, jak jsem si dohledala. Tak. No a potom v pondělí, to se musím přesně podívat ještě od kolika hodin a kde přesně, vím, že je jedna pětní akce, na Praze 6 a ráda bych se podívala, jestli někde budu mít ještě čas, nevím, jak dlouho to bude trvat, tak bych se zastavila eventuálně, jestliže bude někde ještě v provozu v Praze nějaký ten stánek SPD. Vím, že ho dělají prakticky každý dny někde, určitě je, takže bych se ještě zastavila eventuálně tam, no a potom 25. jedu zase podpořit přátele v Českých Budějovicích. Mm-hmm. Máš to nabité, Moniko. Já se jenom tak zeptám, jako aktivity plánuješ dokdy? Tady u nás v České republice. No, já tady mám takové novinky, který čekám na potvrzení ještě. Jasně. A pravděpodobně to vypadá, jestli se to teda ještě povede, jo, jako já čekám na konkrétní, teda až mi to přijde, takže možná budu sobotu, neděle, pondělí na Slovensku. Ano. No, a byla bych tam na akci ID, kterou tam teda organizuje strana Jsme rodina a měla by to být akce ID Safe Europe na záchranu Evropy. Ano. A budou tam teda určití hosté z Europarlamentu, samozřejmě z frakce ID, takže já jsem právě byla pozvaná od
Silvie, kterou jste už slyšeli i párkrát na Svobodném rádiu, která ráda teda se mnou spolupracuje a poreferuje o novinkách, které se teda dějí. Ona hlavně se stará teda o tu agendu, jak bych to řekla, zahraničí, imigrace a tak dále. Jo, opravdu velice schopná žena, takže bych byla ráda samozřejmě přítomná, jestli to bude možné. Prý bych měla dostat teda na pozvánku, co se týče teda politické práce, nějakou výjimku, abych nemusela teda být potom v karanténě, takže právě proto jsem to ještě nikde neříkala, ale uvidíme. Každopádně další novinka je to, že já tady ještě potom pár dní, že se vrátím a ještě pár dní tady zůstanu, protože mám tady nedokončenou práci, nějaký úpravy v bytě a tak dále, takže jsem si ten pobyt prodloužila. Samozřejmě v každý volný chvíli ráda zase pomůžu a podpořím a objevím se na nějakých těch petičních stáncích SPD někde, a protože pro mě je to důležité, já opravdu to tak cítím, aby lidi pochopili, že opravdu tady to nejsou volby jen tak, že jako někdo si tamhle někde něco, jako jde u nás o všechny a je to velice klíčové, v jaký budoucnosti se vlastně budeme všichni nacházet. Jo? To bude mít opravdu obrovské dopady, ty volby, podle toho, jak to dopadne. Ano, máš naprostou pravdu. A možná v této souvislosti bych teďka zmínila, jaké jsou poslední průzkumy, které vyšly. To bylo to od CNN Prima News, kde jsme se dozvěděli, jak si které strany stojí, jak posílilo ANO, že na prvním místě zhruba 31%, a pak byly tedy další dva subjekty, čtvrté bylo SPD. A protože v těch subjektech je více stran, jsou to koalice, dvou koalice a tří koalice, takže já, když jsem propočítala děleno dvěma a děleno třemi, tak musím konstatovat, že SPD je druhá nejsilnější strana, což mě velice potěšilo a doufám, vážení a milí posluchači, že ještě to nebylo poslední číslo a že SPD půjde nahoru a že skutečně to bude i pak oficiální číslo, že na SPD nikdo z té demo koalice a toho demobloku nedosáhne. A to bych měla opravdu velkou radost. Já si pamatuju... Promiň, můžeš mluvit, povídej. Ne, jednou větu, promiň. Já jsem si teď vzpomněla zrovna, co mě řekla jeden pán z paní, který takhle opodál, když jsem rozdávala noviny SPD teda, tak nějak měli chuť se teda nějak trošku informovat a tak dále. A byli to lidi takový ty, že teda se nějak moc k volbám nehrnuli, ale říkali, že samozřejmě poslední dobou vidí, že už asi zřejmě opravdu to není na to, aby člověk teda čekal, co bude. A tak se rozhodli potom, co teda sledovali, a to mě řekli přímo oni, že je oslovilo každodenní nebo téměř každodenní vlastně vysílání Tomia Okamury na Facebooku, kde teda vysvětluje vlastně veškerou práci, jo, každodenní práci, co dělají, proč to dělají a tak dále. Zdálo se jim to velice, velice dobře pochopené a oni mi řekli, my si dáme šanci a budeme volit to SPD. Mm-hmm. Jo, prostě oni si dají šanci, oni to mysleli mm-hmm. tak, jakože si dají šanci k tomu, aby opravdu teda měli možnost teda v tom budoucnu opravdu mm-hmm. mít teda ten lepší život. Jo? Takže tohle to je velice důležitá vlastně
exklamace, nebo jak bych to řekla, jo, oni si dají šanci, takže lidi, dejte si šanci, jo, mm-hmm. protože to je pro vás, to není pro jednoho, nebo dva, nebo 10, nebo 20, 30, 50 lidí, jako to není, že jim dáte šanci, že oni budou tam, vy si dáte šanci, ano. Že když oni budou tam, že vy se budete mít lépe. Mm-hmm. To je moc pěkně řečeno, opravdu. A víš, tady jsou lidé prostě zvyklí, že pro něco zahoří a v zápětí bývají zklamáni. Jo, že to není podle ten euforismus, představ. Že pak vystřídá prostě typické zklamání. A to, teď tentokrát si myslím, že skutečně ten Tomio má tu šanci dosáhnout na změnu. Zastavit ten trend, který tady prostě se na nás řítí, a přece jenom, abychom viděli světlo na konci tunelu, prostě my tady žijeme bez budoucnosti. Tady neustále se zmiňuje minulost, ale ta budoucnost je taková nějaká temná a radši se o ní nemluví. A Tomio jde dopředu a to je snad jediný politik, který opravdu dává člověku takovou naději na budoucnost, na lepší budoucnost, na to, že prostě budeme žít nějakým normálním životem. Jeho myšlení a to, co říká, o tom svědčí a kdo ho zná, tak ví, že na tom já se dá spolehnout, že se z něj stává velký politik a to je také obrovská naděje. Je nesmysl říkat, že politiky nepotřebujeme, my potřebujeme politiky, potřebujeme diplomaty, kteří budou schopní vyjednávat a dojednat věci. To se teď nenosí v politice, když se podívám, všichni jsou jak ovce a prostě nechají si všechno líbit, ale Tomio skutečně vyrůstá ve velkého diplomata, tak přejeme mu, ať se mu daří, a já musím k tomu ještě snad dodat, že není většího pracanta, než je Tomio. Neznám nikoho, kdo by tolik pracoval, to je skutečně úplně enormní nasazení, s jakým jde prostě do každého problému, jak se porve, co on všechno za ten den stačí, prostě to je tady naprosto nezvyklé. Já bych tady jenom ještě řekl, abych ještě zmínil třeba Jirku Kobzu. Ten pořad o důležitosti nadcházejících voleb. Vážení přátelé, na našem YouTube kanálu, já si myslím, že Jirka Kobza to prostě pojmul velice srozumitelně. A je velice smutné, že tenhle ten pořad nemá 50 tisíc zhlédnutí, protože skutečně je to zásadní věc. Stejně jako pořady s Tomiem Okamurou, je opravdu potřeba, abyste s tím něco udělali. Jo, já vidím, a teď jako chci říct třeba u Xavera, to je taková ta mainstreamová limonádka, že vlastně ty lidi se tak jako uklidnějí, že oni jsou tak trošku s nima a je to taková ta pohodička, ale oni vlastně de facto nic moc neřeší. Já jsem si tuhle tam poslechl nějakou tu moderátorku, která tam měla nějaké ty obecné řečičky, ale jinak vlastně nešlo to k nějaké kořenu věci, nedrala se za lidi, ano, nepřeříkala se, měla to takové naleštěné, jo, a to bylo všechno. Ale jako obsah, ta hloubka tam nebyla, jo. Ty lidi to uklidněj, oni tam ukážou nějaký bonbonky, nějaký energetický nápoje a jde se spát. Mm-hmm. Tak, Moniko? Mhm. Poslouchám a samozřejmě souhlasím. Ty výroky, jak řekl Martin, jsou důležité, co se týče vůbec třeba o tom Afghánistánu, speciálně teda od Jirky Kobzy, protože to je člověk, který zná velice zblízka tyto lidé. Žil v jiném světě, ano. Když si to tak vezmete, leta, má zkušenosti, zná je zblízka, jo, to není prostě teorie. On takže tam žil. Opravdu poslechněte si to, protože to je opravdu důležité, toto nejsou žádné studie teoretiků, jo, tohle to je opravdu konkrétní svědectví, věc na základě zkušeností, je to svědectví. Mm-hmm. Ano.
To určitě, tak Jirka Kobza zná, umí arabsky, žil v těchto státech, žil v diplomatických službách a nejenom v nich, je tam pracoval, tak jako i v jiném oboru. A ty lidi zná, zná jejich život, zná velmi dobře islám, ví, o co jde, byl jeden z prvních, kteří upozorňovali na to, co všechno to obnáší, protože tady Korán nikdo neznal, že to bylo naprosto, naprostý novum, vůbec jenom to bylo jenom z doslechu, tak on přesně mluvil, znal Korán perfektně a přesně pojmenoval to, co islám přináší do Evropy, je to návrat do středověku. Vidíme to teďka v Afghánistánu, jak vlastně nejvíce se to bude týkat žen, to jsou ti nejvíce poražení, to jsou ženy. No, no, no. Já jenom to postihne nejvíc. Ano, máš pravdu, ale bohužel je smutné, že lidi prostě nedávají jako neocení argumenty a snou řeč. Dají přednost radši nikomu, který jezdí do Las Vegas a znají ho z té frekvence jedna, když si dávno, že tam hezky povídal. A prostě je hned top. Ale člověk, který se skutečně bije za naší vlast, tak bohužel nemá bohužel takový dosah. Je to škoda. Já bych se ještě vrátila do toho Afghánistánu, to mě docela upoutalo, když jsem viděla záběry, vlastně byly první záběry z Kábulu, poté co Kábul padl a byl obsazen nenásilně Talibánem, tak okamžitě začalo docházet k tomu, že tam byly přemalovány ženy, které tam byly ve výkladních skříních nějakých salonu krásy, protože salony krásy tam už prostě nebudou. Jo? Ta žena tak jako se nebude smět chovat jako žena evropská a ona tam má podle toho islánu, podle jejich zvyků úplně jiné postavení, než teda tady ženy znají. Takže to mě zaujalo, že okamžitě že ty tváře byly přetřené. A samozřejmě, že ženy, které tam žily takovým tím evropským způsobem života, které jejich muži byli zaměstnanci ambasád nebo pracovali pro NATO a podobně a které si zvykly na tyto vymoženosti, tak už je nebudou dále moci využívat. Na druhé straně prostě je to evropský způsob života. Je fakt, že v 60. letech Afghánistán vypadal naprosto jinak, že to bylo město plné univerzit, že ženy tam měly prakticky stejná práva jako muži. Byla to civilizovaná země, ale boje, které tam nastaly a které trvají de facto do dneska, z té země udělali, vytvořili tam zkázu a návrat do minulosti, takže asi tolik. Je pravdou, že ženy, které žily v islámu a žijí, narodily se a neznají nic jiného, budou tento způsob života a hodnot žen obhajovat. To je další věc. Ten, kdo nepoznal evropský způsob a myšlení, tak Martine to bude pokládat za něco naprosto cizorodého, co nechce, protože to je právě úplně odlišná kultura a tyto dvě kultury nejsou kompatibilní. Vždycky se to bude vylučovat. Já bych tomu dodal, že jestliže samozřejmě Afgánci budou chtít nějakou změnu, to znamená k té západní společnosti, budou si to muset v té společnosti prosadit sami. A bude to běh na dlouhou trať a nebude to asi dobré dělat pomocí nějakých vývozů demokracie nahledě od státu, který ani nejsou schopný, když pomineme tu uchvatitelskou moc, tak když si něco uchvátí, to nejsou schopné ani Spojené státy udržet.
jo, což teda působí taky jako na jednu stranu směšně, když teda odmyslíme tu morálku, jo, tak oni si myslí, že tady, kdy ta akce to se jmenovalo Trvalá svoboda, žádná trvalá svoboda to není, že jo, oni to nebyli schopni udržet. Ano, je pravda, že Afghánistán se těžko udržuje, ale jak říkal Martin Kohler, kdyby skutečně chtěli bojovat, tak by tam mohli být déle a nemuselo to být až takové fiasko. Když už teda vemem, že už to bylo fiasko tak jako od začátku, tak jako tak, ale jako utíct ze země a neříct ani svým vládcům, hele, máte tam, já nevím, 500 tanků, jsme vám nechali na letišti, já nevím, jo, nějakou výzbroj a prostě zdrhnout a pak tam přijde Taliban, všechno si sebere, no, to působí opravdu. No, protože tam nebylo žádné pořádné velení té armády. No, jasně. Nehledě na to, že Taliban vznikl zhruba, já nevím, 35 nebo pomalu 40 let po té, co ho začali podporovat Spojené státy, teď Spojené státy ho de facto vytvořili, ten ano, Taliban. Ano. A poté v této době Taliban porazil Spojené státy a NATO. Tak to je zase další ještě paradox. A to je zajímavý, že to tenkrát těm Spojeným státům nevadilo, jaký je ten Taliban. Jo. Teďka to budou kritizovat a budou říkat, jak je to strašný ty popravy. Ano, jsou strašný ty popravy, ale vy jste to podporovali, vám to nevadilo a teďka vám to vadí. Tak se podívejte na to. To víš, no, je to vaše práce. V té době bojoval Taliban proti Sovětskému svazu, jo. Tedy proti nepříteli, jak se dívají Američani v současné době na Rusko a na Sovětský svaz předtím. Takže to jim nevadilo, naopak to podporovali. No, jenže kdo s čím zachází, tím schází a to platí přesně prostě pro ten Afghánistán a Spojené státy americké. Nehledě na to, že tahle ta celá záležitost je těžká rána pro sluníčkáře, kteří jako furt hrdě koukali na tu americkou armádu, ano, jak a je to super a jak to udržej a jak jsou ti naši kluci hrdinové a tak dále. Podívejte se, kolik tam padlo lidí, že jo, během těch zahraničních misí. Nehledě na to, že všichni věděli, že v září mají být staženy ty jednotky americké, pomohlo se s tím počítat, že bude potřeba evakuovat ty vojenské sbory zpátky do zemí, odkud teda přišli, konkrétně k nám. Ale nic se nedělo. Já nevím, na co jako velení armády, na co čekalo. Na to, že tam budou jako poslední vždycky, nebo jako nechápu to, že neměli žádný plán evakuace včasný, nebo o co vlastně kráčelo, nebo si mysleli, že si je tam dají do výkladní skříně a budu je tam obdivovat. No, já nechápu. Takže Moniko, jo, je to na tobě, co ty, jak se na to díváš? Já teda bych můj příspěvek na téma Afghánistán teda bude z Itálie. Teda. Ano. Když jsme řekli, že se budeme povídat ještě i po Itálii, ano, tak mě teda zaujal ex-premiér Conte, ano, který navrhuje dialog s Talibánem. Mm-hmm. Protože, jak bych to řekla, úzký dialog, ano, protože ten režim se ukázal být jakoby uvolňující, nebo já nevím, jak to prostě myslí, jo. No, jako, strašně uvolňující. Prostě tamhle, že bude dialogovat prostě, no, pak se mi líbila, jo, no, ale tak jako to, co, že jsme si řekli, že to je prostě Conte, ten člověk je opravdu úplně mimo realitu a byl vždycky, tak to jsme si řekli mnohokrát. Nicméně se mi líbil samozřejmě například komentář třeba Roberta Calderoliho z Ligy a ten řekl teda na toto právě prohlášení Conteho, tak ten řekl, k dialogu musíte být dva. Ale pochopil Conte, že pro něj je tady jediným zákonem islámská šaria. Hmm. A viděli jste, co dělají v těchto prvních dnech? To, jako máme vést rozhovor s hrdlořezy, řekl, že opravdu na to nemá dalších slov. Takže to by byl asi ten příspěvek můj, protože samozřejmě souhlasím s tím, co jste říkali, jak už jsme předtím mluvili, slyšeli jsme i Kohlera,
slyšeli jsme Kobzu, slyšeli jsme spousta lidí, kteří se vyznají samozřejmě ve svých oborech a mají k tomu co říct. A vy jste to s Martinem dobře analyzovali vlastně z toho úhlu pohledu nás ostatních. Takže já bych jenom k tomu dodal, to by měl být takový ten dialog, když budete popravovat jenom v sobotu a v neděli, tak my vám postavíme nějaký zmrzviny pro talibance, jo, nebo nějaký takový podnik, jo, a řekne se, tím pádem se posílí ta afgánská ekonomika, protože, nebo vám postavíme ten autodrom, že jo, to, což ty talibanci mají ještě tak jako rádi, že jo. No. Ale u nás, Moniko, ta tendence k tomu jednání s Talibanem je samozřejmě taky, že minister zahraničí Kulhánek a i Hamáček by rádi jednali s Talibánem, přestože, jak se říká, ano, jsou to hrdlořezové, prostě je to uskupení, s kterým asi normálně člověk, jako když všechno budeme s nima jednat, je to nesmyslný. Mně se velmi líbilo, co řekl Putin, Vladimír Putin, na tady to téma, kdy on pronesl, že Afghánistán je lekce a demokracie se nevyváží. A to je přesně ono. Ono, ještě navíc jedna věc, Itálie není v pozici Číny, kdy Čína řekne, ale postavíme nějaký ty podniky, jo, a prostě bude to takový příjem, že ten Taliban to donutí, aby se v některých těch částech těch podnicích choval teda slušnějc. To si teda myslím, že Itálie ani jen tak nějaká další země, snad kromě Ruska nebo Asie, prostě na to nemá, jo. Takže jako... No a co váš minister zahraničí Di Maio? Ministr zahraničí Di Maio, jelikož vlastně ještě upozorním, že Conte se dal teda do těch 5 hvězdiček, tak samozřejmě jsou to vlastně kolegové, že jo? Ano. Takže, no, aby se udržel, že jo, Conte, jinak už by byl tamhle někde doma a prostě pásl slepice a jsem tam třeba učil na nějaký škole možná ještě nebo tak. Takže on se musel utržet v té pozici, jako v té politice nějakým způsobem, takže jako se tam teda jako uvedl do těch 5 hvězdiček nějakým způsobem. No. Tak Di Maio v těchto dnech, kdy teda vypukla tato afgánská krize, odjel na dovolenou na pláž, takže v těchto dnech většinou vidíme Di Maia, neříkám, že by teda to zrovna byl moc jako skvělý pohled, ale jako vidíme teda Di Maia na různých fotografiích, teda u moře, na pláži, v plavkách a tak dále, kde vesele teda rokuje s nějakýma ostatníma teda, co jsem viděla, že tam jako setkali třeba nějaký politici, samozřejmě on jezdí na takový ty jako destinace, že jo, kam hogofogo, ne, ano. Jako kam jezdí teda jenom takový ty vyvolení, takže jako tam, no ale jinak jako třeba k tomuhle se teda, jako k tomuhle teda řekl, tam byl takový správný právě název nebo titulek, jako právě, že jako, jak bych to řekla, řekne se v tom smyslu, že teda prostě bude, jako ať se soudí teda talibánci podle činů a ne podle slov, jo, když viděl, že teda to prostě propuklo velký dialog, jo, a velký prostě nesouhlas spousta vlastně politických činitelů a stran proti Contemu, který teda jako by se chtěl teda tamhle vést dialog s talibáncem, tak on teda k tomu jakoby řekl prostě, že teda ať se soudí jako talibánce podle činu a ne podle slov, tím, že teda jak to tam on řekl, že jako je důležitý nějakým způsobem jakoby jednat koordinovaně vůči talibánu, jo, taková vyloženě jakoby ne, ani ano, jo, aby si to každý interpretoval prostě podle svýho, jakože jo, aby se zalíbil všem, no a řekl prostě právě, že jako teda se mají soudit podle činů a ne podle jejich slov, jo, takže na jednu stranu někomu se to samozřejmě může zdát, že je to jako skvělý, jo, jak on se tamhle vyjádřil,
ale má to samozřejmě takový ty jakoby neurčitosti, ano, protože samozřejmě dodal, máme na ně určité páky, ano, i když omezené, jako je izolace od mezinárodního společenství, jako pokračování dosud poskytované rozvojové pomoci, jo, takže samozřejmě jako ty páky nějakého toho jako hovoru, jako to, že jako řekne, že prostě nedají peníze nebo takovýhle, jo, takže oni jako pro peníze, že ano, teda udělají sankce, jo, ano. Takže jako vidíte to, jo, jako prostě on je takovej prostě neslaný, nemastný, protože on, jako on mu to někdo napsal, jo, to nemá ze svý hlavy, my víme moc dobře, že jako Di Maio je jenom figurka, která se tamhle opaluje, jo, a usmívá a chodí prostě a někde tamhle na domácí úkol se od někoho něco naučí, no a když mu teda dají nějakou otázku teda mimo prostě naučenej naučenou prostě poezii nebo co, tak to potom je katastrofa, že jo, to potom nám prostě hodí lidi úplně do jiných států a tak dále. No a takže jako potom samozřejmě, aby se udělal krásnej a chytrej, tak mu tam ještě napsali a on to samozřejmě přepapouškoval. Musíme zachovat pevný postoj k dodržování lidských práv a svobod a společně předávat jasná sdělení. Takže takhle se ukázal pěkně jako i pro tu mainstreamovou stránku a sluníčkářskou, že jo. Takže takhle on si prostě zajišťuje jakoby nějaký ještě ten zbytek jako těch fanoušků, jo. Ano. On pokračuje pořád v těch stejných šlépějích, tak jak se předváděl i za vlády tehdy ještě s Salvinim, kdy byl taky nemastný, nesklaný a de facto víc škodil, než byl prospěšný, tak jak to tedy ty hvězdičky dokáží, yes. Takže nic nového pod sluncem a to jeho vyjadřování, to jsou jenom takové floskule, které se používají a jsou naprosto nic neříkající, ale je to ta neupřímnost, která tam se nedokáže prostě pořádně vyhranit. Je to jenom takový zoufalý politik, který tam přetrvává, čeká, že nebude úplně odstraněn, že si tam bude tu polívčičku moc přihrávat i v dalších obdobích, pokud to vyjde, pokud bude mít tu šanci. A je fakt, že uvidíme, jak hvězdy dopadnou, že za 2 roky, jestli budou mít ještě takovou sílu, že by mohli třeba být v nějaké koalici smysluplné a no asi to, sotva. Hvězdy jsou takový piráti, že jo, italští, že jo? No tak určitý aspekty samozřejmě mají mezi sebou velice nekoordinované jakoby programy, mají tam mezi sebou takový ty skupinky, které prostě jsou, já nevím, připomenu jednoho jejich politika, který holdoval tak jako tomu, jak bych to řekla, tomu tématu LGBT, který chtěl vlastně, Sibylia se jmenuje, ten chtěl jakoby prostě to manželství pro všechny a i teda s věcma a zvířátkama a ve skupinkách, jo, a takovýhle věci, to jsou jako, to je jedna část hvězdiček, pak tady máme prostě hvězdičky, které jako jsou takhle na vrcholu takový ty jakoby korouhvičky a jak fouká vítr, tak mění prostě po jako svoje, jak bych to řekla, prohlášení, které není nikdy vyloženě jasné. Jo? Ano, ano. Oni si nechávají takový ty otevřený vrátka k tomu, aby mohli modifikovat průběžně jako jejich vlastně tendence podle toho, jak vítr fouká. Jo? Takže tam není vyhraněný názor. Jo? A je fakt teda, že poslední dobou už jako mnoho těch schopnějších lidí, kteří se teda nějakým způsobem u nich teda objevili, odešlo. Jako hodně se to u nich jakoby rozpadá,
Jo, takový to, když já jsem je začala nazývat už před lety jako padajícími hvězdami, tak ano, to se opravdu jako děje. No a právě si mysleli, že jako když tam teda nasadí jako Conteho, jako že se zachránějí, jo. No nemyslím si teda, že to, že jako tohle by byla zrovna jako taková ta kotva záchrana, jako jo. Takže to je pravda. No. Bude to legrace, až tam pošlou do Afghánistánu nějakého zástupce pěti hvězd a teďka tam bude sedět naproti tomu vůdci. Nejlépe, když ten chlap má ještě na stole položený kalašníkov, jako jsme to viděli na těch záběrech, tak to bude určitě krásné. To budou mít talibanci opravdu radost. Víš, jako ještě s manželství pro všechny. Ještě jsem chtěla k tomu říct, že to je skutečně to, že si hvězdy dali do svého středu Conteho, tak je vypovídající, protože Conte byl vlastně v takové úzké spolupráci se socialisty, s PD stranou a byl to jejich, takový, jak bych řekla, jako by jeden z nich, jo, on ano. Jim vlastně velice nahrál potom, když vláda padla, víme, co zatím bylo, že zatím byla Merklová, Conteho sliby a podrazy potom vůči té vládní koalici, že to teda zmetek rovno mu není snad, takže jeho si dát do svého středu, to je zoufalý pokus o to, aby hvězdy spadly ještě více dolů, než jsou v současné době. Je to fakt, když si tak nějak pomyslíme, proč zrovna jako oni se teda s ním spojili, tak asi zřejmě si můžeme myslet taky, že tím, jak oni s ním kvůli ty pikle ano. proti Lize, proti Matteovi Salvinu, tak na sebe vědí určité věci, že jo, takže aby si to nějakým způsobem nerozházeli a aby platili vlastně takové své pomyslné dluhy, že jo. Mm-hmm. Jo, prostě ano. Když jsou teda spolu vlastně v tom, já jsem chtěla říct v sračkách. No, oni jsou vlastně... Když jsem to řekla, no, jo, vydíratelní, v tom hnoji, v tom hnoji, spadli spolu do toho hnoje, do té žumpy, ano. kde kvůli kvůli tu nečistou hru, mm-hmm. jo, kde prostě opravdu udělali všechno pro to, aby se zničilo všechno, co bylo smysluplné a vlastně povznášející pro tu Itálii a pro ty její obyvatele. Ano, to je jejich úděl, společně v tom hnoji zůstat. Moniko, to je pravda. Tak, ano. To se nedá jinak dobře nazvat. Fakt jako opravdu prostě jsou tam jako. Mm-hmm. Morálně tam jsou a budou tam brzo i fyzicky. Já si myslím, že bychom se teď mohli dát, já nevím, krátkou přestávečku, pak bychom se mohli věnovat tomu, jak vypadá situace v Itálii s covidem, jestli stále jste ještě v bílém, vypadá to, že ano, takže to bychom mohli rozvést, co je po této stránce nového, blíží se nám začátek školního roku a mám takový pocit, že co se týká přípravy na školní docházku a dětí a jejich testování nebo očkování, že je to velice podobné jako tady. Takže po několika písničkách, Martine, jak to vypadá? Dáme si tak dvě písničky, bychom si mohli dát. Dobře, dobře. Tak po dvou písničkách se uslyšíme zatím. Čau, čau a jsme tady zpátky, vážení a milí posluchači. Já volám Moniku. Moniko, čau. Ano, slyším, jsem se. My jsme v té Itálii. Tak budeme pokračovat stylově. Vedle mě samozřejmě sedí Martin. Čau, Martine. Tak, já vás zdravím. Dobře. Takže Moniko, jak to vypadá v Itálii s barvičkama, co se týká množství nákazy? Prosím. No, tak samozřejmě se o tom mluví, že jsou tady vlastně různé regiony, které jsou vyloženě adepti na to, aby se teda nějakým způsobem změnily ty barvy. Mluví se speciálně teda o Sicílii, že tam má asi tak nějak nejblíž k tomu, aby se tam ta barva vlastně změnila. Nicméně se mluví taky o tom, že co se týče teda množství vlastně těch hospitalizovaných, tak to ještě furt je v limitu, jo, že to ještě není prostě jakoby kritické,
I když samozřejmě jsou tam jakési pokusy, záleží podle toho, kdo to píše, zase o tom už jsme mluvili, o tom, jakoby nějakým způsobem ty lidi trošku jim nahnat strach, jako že se to blíží ke kritický výši a tak dále. Jo, takže pravda je, že to v žádný kritický výši ještě není, takže ano. Zatím to zůstává úplně normální. Ten, kdo mě spíš nadzvednul mandle, tak je prezident italský Mattarella, ano. Který byl vlastně na mítingu, ten míting se jmenuje, byl vlastně jakoby ve spojení přes internet na tom mítingu, který se konal, mám takový den v Rimini, a je, jako tam mluvil o té vakcinaci, jo, ono tom prostě zase se do toho zapletl i on a tam řekl prostě, že vakcinace je povinnost, a teď tam ještě jmenoval papeže Francesca, který taky jako prostě jede v tom, v té velké podpoře, a vlastně každý z nich to nazývá takovým jakoby aktem lásky, dá se říct dokonce, jo. No. Musím říct, že ten, jak bych to řekla, že ten Mattarella vlastně tvrdí teda, nebo mluví se o regionech, které vlastně i očkují nejvíce ty mladé lidi, a právě Mattarella proto tvrdí, že ta pandemie nám všem ukázala, jak velkou odpovědnost, jaké velké odpovědnosti je třeba, a mluvím tam právě o práci lékařů, zdravotnického personálu, no a o práci těch, kteří plní sociální úkoly, tak to je samozřejmý. Nicméně mluvil tam o tom, že samozřejmě chování každého z nás, ok, tak to je jasný, že každý z nás se má vždycky chovat, chovat normálně, nemá nikde nikdo riskovat, ale to víme, to jsme všechno říkali, to jsme vždycky říkali taky, že jo, no ale takový ty slova, jako že jako jasně odpovědnost začíná u nás, tak to jsou takový ty prostě, aby se ukázal pěkný s tím, že potom vlastně začne, že je povinností, co se týče očkování, tak mnoha mezi příklady, je povinností nikoli v poslušnosti abstraktního principu, takhle se vyjadřuje, ale proto, že vyplývá z konkrétní reality, jo, on to prostě ne, to není člověk. Jo, mě by zajímalo jenom jedna věc. Ještě to dodám, jenom tu větu, která ukazuje, že vakcína je to nejúčinnější nástroj, který máme k obraně a k ochraně nejslabších a nejvíce vystavených vážným nebezpečím. Mm-hmm, jo, akt, no a tam právě jako akt lásky k ním, jak před pár dny řekl papež František. No, papež František, že ten podpořil vlastně tu očkovací kampaně vlastně v Latinské Americe, že jo, tam prostě vydal poselství a tam taky právě říkal, že jako ano, láska je také sociální a politická, existuje sociální láska, politická láska, univerzální, a vždy překypuje drobnými gesty osobní lásky, takhle mluví o té vakcinaci, ano, ano. Která jsou schopna proměnit a zlepšit společnost, lásky k sobě samému, lásky k rodině, Ježiš, a přátelům, ano. Lásky ke všem dětem, jako takhle on prostě mluví na tyhle ty lidi, který tam prostě už se úplně představují s otevřenou pusou, s vytřeštěnýma očima, jo. A očkování proti koronaviru je tedy podle papeže Františka jednoduchý, ale zásadní způsob, jak podpořit společné dobro a starat se o druhé, zejména o ty nezranitelné. No prakticky Mattarella to od něj opsal. Jasně. Tam je zajímavá věc, že on sice mluví o povinnosti, pan prezident, ale pak vlastně říká, že by se to takzvaně mělo hlavně pro ty vlastně rizikové a tak dále. Takže vlastně on si tak trošku protiřečí. Já mám z toho takový dojem, tak dobře,
Když teda bychom vzali, že teda ta vakcína může teda občas pomoct a podobně, proč teda se to takzvaně nedoporučuje jenom teda těm rizikovým skupinám, kteří jsou opravdu na tom těžce já nevím, nemocní, a proč se to teda musí spát všem horem dolem, no, Martine, do dětí a tak dále? Protože tady jasně vidíš, jo, kdo to jsou, co je to za lidi. Jak papež, víme, že je to prostě globalista, že v jednom spolku s globalisty Mattarella to samý. Podle toho, jak ti lidi mluví, tak poznáš, co je to, kam patří a pro koho oni lobují. Lobují pro vakcinační korporace nebo teda pro firmy, které vyrábějí vakcíny, pro tady ty obrovské nadnárodní korporace, které z toho mají miliardy a miliardy. A já si myslím, že nikdo takovouhle špinavou práci nedělá z nich zadarmo, že to mají dobře zaplacené. To, no, jako o tom jsem já přesvědčená. Oni potřebují ty ovečky k tomu, aby je mohli opíchat. A další věc je, tamhle někde v té Jižní Americe, tak já si myslím, že se plní i sen Billa Gatese o depopulaci planety. A co možná největší sterilizaci lidí, ženských, mladých děvčat, aby planeta nebyla přemnožená. A já zatím tento cíl, tak jak to prostě i podle posledních informací, které máme, co všechno ta vakcína může způsobit, ten spike protein, když se dostane do těla, nikdo neví přesně, kam všude se může dostat, má vliv i na placentu. A případy potratů a předčasných porodů to jasně dokazují, že tady to nebezpečí hrozí. Nevím. Je osmkrát vyšší. Ano, je to tak, což je prostě obrovské procento. Ze 100 000 lidí je to kolik? 800 žen. Je to tak. No, prostě je to obrovské nebezpečí. Já vím, že tady na to už je poukazováno delší dobu, ale o tom se nebude mluvit, protože to se nehodí, protože prachy jsou vždycky až na prvním místě. No a já jsem si teďka nedávno v jedné diskuzi dovolil říct, že vlastně já nepopírám a my nepopíráme koronavirus a jeho nebezpečnost, která samozřejmě je v určitých ohledech alarmující, nicméně není to ebola, tak jsem si dovolil zmínit, že u nás umíralo spousta lidí s koronavirem v nemocnicích, protože jim nebyla včas podaná adekvátní léčba, která prostě tady je. A okamžitě je člověk popírač koronaviru a odpírač a takovýhle věci, ale přitom, když jsme si tam vzpomněli na slova jednoho slovenského lékaře na TA3, že on říkal, že on samozřejmě vakcinace, že nikdy, když to někdo teda chce, tak ať se teda vakcinuje, ale že se musí teda udělat komplexní vyšetření a tak dále a že u dětí to vůbec nedoporučuje a že to je samozřejmě furt experimentální vakcína, takže člověk bere rizika. A zajímavé je, že když teda pan prezident říkal, že vlastně ta vakcína je projevem lásky, tak i u vás platí, že kdo se nechá vakcinovat, tak podepisuje ten reverse, že v případě, že bude mít nějaké problémy, tak nic nevysoudí a nikoho to vlastně moc zajímat nebude. Takže já, když teda někoho miluju a podám mu tu vakcínu, tak bych se taky o něj měl postarat, když je to teda vakcína projev lásky společnosti. No, ale to má být projev lásky z tvé strany a bereš na sebe i všechna rizika. No, víš? Tak to je taková zajímavá láska. Ano, to je taková láska jako ke korporacím. Ano, Moniko. Je vidět, že jak od sebe opisují, tak je vidět, že slouží stejným pánovi. Ano, já to taky přesně takhle vidím. Kdyby šlo o zdraví přeci, tak když pominu, že je to experiment, který nebyl vyzkoušený ani na zvířatech a zkouší se na lidech, tak přece, kdyby mi šlo o to zdraví u těch lidí, tak jim nechám udělat test na protilátky. Je nesmysl někoho, kdo má protilátky, je imunní, jo. Ještě navíc očkovat. Ale ty případy my tady známe,
Já ze svého okolí tady mám několik případů, že lidé prodělali koronavirus a velice těžkou formu. A protože paní dělá ve zdravotnictví, tak se musela nechat navakcinovat. A aby v tom nebyla sama, tak se nechal navakcinovat i její muž. A těch případů je víc. Takže já tady nevidím, že by to byla nějaká logika a smysluplnost, ale naopak, že se jedná o poškození zdraví tady těch lidí s tím, že vlastně za to nese zodpovědnost i ten personál, který jim tuto vakcínu vnutil. A chtěla bych vidět každého jednoho z nich, když jim říkali, ne, děláte tady, prodělali jste to, ale musíte být vakcinováni, kdyby si od nich si vyžádala potvrzení, že jsou ochotni v případě nějakýchto komplikací nést zodpovědnost za to, že ti tu vakcínu píchli. To by nikdo nepodepsal z nich. Nikdo. Tady je zajímavá myšlenka, já jsem si tady vytáhl tu diskuzi, já nebudu tady číst jméno, tady byl dokonce názor, že netestovaní děti u nás by neměli dokonce do školy chodit, takže pozor, máme tady ebolu, jo, takže co vy na to? No, prostě to může říct akorát fanatik. Covidový fanatik. Je smutné, že jo, to je... Jo, to už jsou fanatice, no. Je to smutné, že spousta z tohohle fanatismu různě dokonce tady se objevují u lidí, kteří pracují ve školství. To je smutné. Ano, jestli je to tedy z toho důvodu, že se bojí o své zdraví, v případě, že jsou vakcinovaní, tak v tom asi nejsou si jistý v kramflecích a uvědomují si, že ta vakcína nezabrání tomu, aby to ten dotyčný přenesl dál, tak třeba i toho se bojí, ale na druhé straně chtějí, to je takový alibismus, a to, že když oni to teda podstoupili, tady tu vakcinaci, a to už o tom jsme se bavili minule, oni prostě mají ten pocit, že ty ostatní by tady měli taky, když už jsme my teda dali tu svoji kůži v plen tomu experimentu a věříme tomu, tak ať to udělají všichni ostatní, protože to je jejich morální povinnost nás v tom nenechat samotné. No, já jsem dokonce tady ve studiu jednou takového člověka viděl, který vlastně tohleto razí a řeknu to takhle, má velké zdravotní problémy, svou špatnou životosprávu a právě tohleto razí ten člověk, tak jestli teda spíš není problém u něj, ta obava. Já bych řekla, že by ten dotyčný, nebo ta dotyčná měli zhubnout. Ano. Možná, že by to chtělo takových 70 kilo dolů. Tak to je potom problém, jo. Skutečně ty děti to většinou nešíří nějakým to neuškodí, a když to teda když by to náhodou dostali, šířili by to v rodině, tak pak, když stát by za něco stál, tak by samozřejmě všude byl k dispozici ivermektin anebo teda isoprinosin s tím, že by tam bylo samozřejmě přesné dávkování a pak by problém nebyl. Ale Moniko, vždyť přece my víme a už je to ověřené, že i ty PCR testy nedokáží rozeznat chřipku od COVID-19. Tak mi přesně řekni. Tak, teď to sám to deklaroval sám výrobce, jo. To opravdu je absolutně neskutečné. Takže vlastně už jenom tohletou vlastně deklarací toho výrobce PCR testů, že zjistili, že to detekuje teda veškeré koronaviry a samozřejmě teda i tu chřipku, která, jak jsme o tom mluvili, najednou zmizela, tak bylo jasné, že bylo spousta lidí s chřipkou. Tak vlastně dneska, když se na to podíváme, tak vlastně celý tyhle ty čísla, kterýma všichni tady mávali a pandemie a takovýhle věci, takže vlastně to vůbec není pravda, že tyto čísla nesedí, že jo, ve velkém procentě to byla chřipka a další různý koronavirový teda onemocnění, protože těch koronavirů je spousta, jak už nám to spousta odborníků vysvětlilo, to tady už nemusíme opakovat. A jako tady si protiřečí vlastně každé nějaké to prohlášení, jak těch ministrů,
zdravotnictví. Já teda třeba zrovna dneska jsem četla jako prohlášení, protože právě mě zaujalo vlastně, že jo, od září je škola, tak právě to školství, že jo, protože říkám opravdu, nejvíce mě teda to, celá ta situace mrzí jako vůči dětem. Ano. Protože opravdu to je asi úplně to nejhorší, co těm dětem dělají. A tam právě, tam jsem si poznámku udělala vlastně celého jeho nějakého projednávání právě teďko posledního. A mluvilo se samozřejmě o tom Green Passu, který teda jede na plný pecky v Itálii a opravdu musím vám říct, teda ještě než teda začnu s tímhletím prohlášením ministra školství italského, tak se teda ke mně dostávají opravdu zprávy od lidí přímo, teda s různýma příhodama, které se staly přímo jim, a nebo potom samozřejmě různá videa tak dále, kdy teda prostě rodina jde ven a teďkom prostě je někde nějaké, já nevím, řeknu veselice nebo festival nebo něco, jo, tak na to v Itálii musíte mít Green Pass, jo. Ono je to v parku, ono je to venku, jo, ale protože se tam sejde víc lidí a někde jsou tam prostě ty stánky, že jo, dá se tam prostě konzumovat nějaký to jídlo, jak se vždycky na těch oslavách v Itálii dělá, že jo. A jsou tam určitý programy nějaký, já nevím, třeba i hudba, jo, tak teď tam prostě vidíte, jako jak ty děti nechápou, proč jako nemůžou dál, proč je tam prostě ta policie nepustí a kolikrát teda se stalo, že opravdu i třeba i ty policisti, který jako, že třeba neadekvátním způsobem jako odhání ty lidi a třeba i jako hrubě chytí třeba toho tatínka, co jsem viděla tento video a který prostě řekl, že se nebude proukazovat, prostě, že teda když mu řekli, jako, že dál nemůže, tak jako a kdo se ještě, proč bych vám to říkal, když teda tam nesmím, že jo, a tak dále, tak jako, že půjdou teda s rodinou dál, tam jako prostě, že půjdou na trávu a ono prostě začal vláčet pomalu, jako ven, teď tam ta holčička malá brečela úplně, úplně srdce rybně, jo, a no prostě opravdu případy, který teda jako bych strašný, nechtěla zažít a, musím, a řeknu vám jednu věc, jo, opravdu tyhle ty poslední dva týdny, když jako mě začaly právě přicházet tyhle ty různý zprávy právě mých přátel, který já znám, lidi, který znám, nejsou to lidi, který by prostě něco okopírovali někde a tady nějaká senzace, jo, ale úplně prostě příhody vyloženě ze života, kde teda někam šli a prostě najednou zjistili, že tam třeba, já nevím, bydlí na malém městečku, že jo, a bydlí prostě v určitý zóně a teď tam prostě uzavřeli třeba to centrum, protože tam udělali nějakou, já nevím, akci, jo, a na tu akci samozřejmě nějaký koncert nebo něco a musí se jít s Green Passem. Takže tady prostě tyhle ty manželé, který já znám, museli si z té procházky udělat jako ještě další okruh nějakých 5 kilometrů pomalu, aby se dostali domů, protože oni je prostě nepustili přes to centrum, když nemají teda ten Green Pass, když nemají tu propustku, jo, že nejsou očkovaný, nebo že se netestovali, nebo že nemají teda ty protilátky, jo, tak jako oni prostě museli to obcházet, jo, a nepustili je přímou cestou, půl kilometru, ale prostě jako, jo, to stojí úplně takovej, jako příklad, kdy vlastně se pomalu nemůžete dostat ani domů, jo. No a ne jenom takový ty případy, že prostě teda děti jako vidějí, tamhle se něco děje a půjdeme se tam podívat a tam mají třeba balonky a tohle a to a teď mám tě tam nepustí. Jo, tohle jsou prostě věci, které takhle se můžou stát, když teda jste někde na ulici. Potom další věc je to právě, co dělají těm studentům, že jo, že budou chtít teda vlastně, teď se tady dostávám, právě jsem si četla tvrzení teda ministra školství v Itálii, ten ministr školství v Itálii se jmenuje Patricio Bianchi a ten objasňuje, že po aplikaci toho zeleného průkazu, jo, jakože už školám byla prostě zaslána jakoby vysvětlivka a vlastně, že ten zelený průkaz, jo, jak vidím zelený, tak už tam vidím všechny ty hrůzy, jo.
Takže to prej není represivní opatření, ale zásadní nástroj pro obnovení výuky bezpečnosti, který chrání zejména ty nejzranitelnější a samotnou školu. Jako když se podíváte na veškerý výzkumy, které jsou podložený a jsou to veřejně přístupné informace, kdy teda ty děti opravdu jako jsou vlastně nemají problémy a 99,9 a dalších jako prostě setin dětí jako neunemocněli, nebyli někde nějak jakoby neměli nějaký těžký průběhy a tak dále. Není to ta skupina, která by byla ohrožená. Ano. A oni dělají takovýhle caviky. No a ještě tam právě říkal teda, nebo psal dokonce novinám, že zabezpečení za přítomnosti, to znamená teda jako, že teda oni se jakoby, že oni jakoby teda povolí těm dětem jít do té školy, jo, no. Jakože to teda bude, takže to bude důležitý okamžik pro nás, pro všechny, zejména pro naše studenty a naše studentky a stále, že prostě po těch dlouhých měsících pandemie, oni se snad všichni naučili prostě tam dělat nějaký ty poezie okolo, aby prostě tu jednu větu, která každýho zajímá, zabalili do nějaký jakoby prostě cukrový vaty, aby to prostě ne, tak jakoby neznělo tak jako úplně nereálně. No a právě s tímto jasným vědomím už nějakou dobu pracují na přípravě obnovy lekcí, no tak jako nakonec se dostáváme k tomu, že v tom rámci opatření se zahrnuje školní plán schválený stanoviskem regionu a místních orgánů, takže vlastně tam bude nějaká jakási dohoda v těch školách, teda o těch bezplatných testech, jo. A nebo co se to je jako nějaký protokol, jo. Mm-hmm. A furt tam bude nějaká ta represe, jo, a teďkon vlastně ještě abych se k tomu dostala, jakože tam jsou nějaké vyčleněné peníze a je tam, jde tam o to prostě, že vlastně se nějakým způsobem takhle právě donucoval ten personál vlastně té školy, aby vůbec mohl pracovat, právě aby se očkovali, o tom jsme už taky mluvili, že prostě byli fakt jako nedokázali si představit prostě nebo nemohli někdo i jako moje třeba kamarádka stará se svých ze zdravotních důvodů nemůže si nechávat šťourat do nosu, že jo, takže prostě šli šla teda na tu vakcínu jako opravdu na porážku, jo, takže furt tyhle ty stejný nějaký poezie okolo nějakých těch do novin a aby to vypadalo prostě, jak každý, víte o tom moc dobře, že dneska lidi přečtou tak maximálně 4 řádky a když tam nebude nějaká tragédie, která by je zaujala, tak nečtou dál, že jo. Proto se dělají taky ty různý nadpisy, které by upoutaly, aby si teda někdo něco přečetl vůbec dneska. Takže oni takhle tímhletím prostě obíláním jsou si jistí to, že ty lidi to číst prostě ani dál nebudou. Ano, jo, je to spousta slov. A oni by k tomu ještě potřebovali tady ty babalaži překladatele do normálštiny, aby normální lidé tomu rozuměli, prostě, že je nic dobrého nečeká. Opravdu to je absurdistán, v kterém žijeme a projevuje se to na všech úrovních. Tady je zajímavá věc, ale já vás musím trošku v uvozovkách napravit, protože tady jakási paní učitelka z 8. třídy, která učí 8. třídu, tak říkala, jak ty děti se teda prošly tím koronavirem a jak nadávají na ty různé odpírače a tak dále, takže oni jsou ti správní. Kdyby se měli takzvaně v uvozovkách vlastně všude nejlépe transformovat i do té Itálie, že? Aby všichni byli spokojení a prostě
velmi rádi měli ten Green Pass a ukazovali si ho a říkali, podívejte se, já jsem ten lepší člověk. Jo. Paní, teďka byl tady dovoz z České republiky, z Republika Čeka, tam prostě byli ty správní kluci a paní učitelka nám to vysvětlila, my už teďka víme, jak to máme dělat i v té Itálii. Takže nemusíte se obávat, soudružky učitelky u nás ve školách to dětem vysvětlí a řeknou, jak je to potřeba. A vždycky tam bude spousta blbečků, jo, který to budou paní učitelce žrát možná i za obrovské podpory svých rodičů, protože ono přemýšlet bolí, jak už říkal i pan prezident Zeman. Někteří si občas hrajou takzvaně na vlastence a občas něco teda vytáhnou, aby teda jako byli hezcí, ale jinak vlastně se jede po té krásné sluníčkové linii, to znamená dodržovat všechny opatření a když se něco šíří. A nařízení vlády, která jsou v rozporu se soudním rozhodnutím Nejvyššího správního soudu, ale v té třídě pak, když přijde ta maminka, ta správná ovce, tak to tam paní učitelce, protože je spousta učitelů, kteří pozor, pořád ještě mají zdravý rozum a pak se musí potýkat s takovými ovcemi. A všem tady zajímavá věc. Paní učitelka píše, většina dětí včera má dospělé popírače za debily. A dokonce se taky občas vyjádří o svých příbuzných, že nechápou, že strejda, máma, táta nechápou, co je to virus. A takhle se prosím vyjadřuje učitelka základní školy 8. třídy. To je teda jako krásné, teda. To je teda hezký vzor pro děti. Já ji nebudu jmenovat, ale prostě je to ukázka doby. Já tady mám jednu zprávu, jak se očkovaný muž nakazil ve Slovinsku, jo. Prošel testy a teď se vrátil, začalo ho bolet v nose, vlastně jako objevila se mu lehká rýma a měl trochu zalehlé dutiny. No a test mu ukázal COVID-19, pokud to nebylo teda mezi námi děvčaty něco jiného. A on je úplně z toho paf, jakouže mutací jako mohl teda onemocně, teď mu to tam vrtá v hlavě, v podstatě mu vůbec nic není, jo, tady už prostě ta absurdita, o které jsem mluvila, že prostě když má někdo rýmu, jo, tak prostě se celý podělá strachy, co to je za hrůzu a přitom my víme, že právě v nose, jak si Moniko mluvila o tom, že prostě kde je nejvíc koronavirů, je to v nose, protože koronaviry to je v podstatě vir způsobující rýmu, který je zaměnitelný i s covidem pomocí nedokonalých testů. Takže takové, a teď to je titulek v novinkách, jo, že prostě se nakazil ten, který byl očkovaný, no kde to jsme? No vidíš to. No to je jako opravdu strašný. A teď si vemte, že samozřejmě si nemyslete, že jako to bude jenom prostě takhle přikázaný a nic, jo, na tom se budou rejžovat peníze, protože samozřejmě kdo teda nebude mít ten Green Pass, teda ty vlastně místa nebo ty pracovníci v těch určitých teda odvětvích a místech teda, tak budou mít potom pokuty od 400 do 1000 euro. Jo? A docenti, že jo, a různý ty pracovníci v různých, já nevím, těch různých strukturách, prostě opravdu, jako to, je to neskutečný, opravdu, ale já tomu nemůžu říkat Green Pass, nemůžu tomu říkat nějaký zelený certifikát, to je propustka, ano. Jako taková, a opravdu je to diskriminující propustka, ano. A nepovede to k ničemu dobrému toto. To určitě opravdu, ne. Protože to by z připostránků, já to musím takhle říct, jo, a různých zlomyslných lidí se stali udavači a teď jsou do toho ještě ty propustky, jo, takže to opravdu, tady se vracíme do určitýho stylu historie, kterou známe my, já ji znám třeba z vyprávění od svých prarodičů, anebo znám to, že jo, z knih, filmů, historie, jo, ale já bych to opravdu nechtěla zažít. A tak jsem chtěla říct, že teď, jak to sleduju v té Itálii, jak to opravdu jede tvrdě, jo, ten Green Pass a tohle,
já nemám vůbec žádnou chuť se tam vrátit, abych pravdu řekla, jo. Tak. Já jsem úplně naštvaná, jo. Já tady prostě já musím říct, že tady jsem potkala spousta lidí, který opravdu mají ten zdravý rozum, jak v obchodech, tak ve vlacích, tak prostě všude, kam možně přijdu, a samozřejmě tam teda nechyběly takový, jak já říkám, teda připosránci, anebo lidi, kteří bohužel třeba ani ne z vlastní viny, jsou vystavený právě té nasilné medializaci kampaně. A těm té kampani a tomu strachu, jo? Jo, člověk, který žije sám doma, má tu televizi, že jo, no tak jako, jo, a nemá třeba nikoho, kdo by mu to lépe vysvětlil a tak dále, jo, ale jako furt já to tady vidím mnohem jako v tomhletom teď lepší, než teda zrovna to, co se děje v Itálii. Myslím si teda, že samozřejmě to bude i tím, že tady jsme před volbami, takže si ještě před těma volbami ano. Úplně jako tak natvrdo nikdo nic jako nechce pokazit a tak jako to úplně natvrdo nechce dát, ale já nevím, jestliže to teda ty volby dopadnou špatně, co se stane druhý den po volbách, jo. Jestli můžu, děvčata, já mám tady takovou perličku. Náš kolega, který vlastně díky kterému můžete i Svobodné rádio poslouchat, žijící v zahraničí, mající velkou nadnárodní firmu, tak to vyřešil. Takže si udělal vlastně Green Pass do mobilu ve Photoshopu a vždycky ukáže ten kód a takové jako... A ono to prostě funguje. Takže říkám, pakliže budou nerozumné podmínky, které prostě budou člověka nutit, aby podváděl a přitom si bude ale vědom, že je zdrav, tak prostě dá se to tím způsobem obejít. Je to teda hrozný na jednu stranu, ale i takhle se to dá řešit. Tak lidé řeší jako, různé situace. To je tak, ano, jako toto IT... Tady jde o ten ano, o princip, že ano, jo? Ano, jde o princip, jo? Tady jde o princip, tady jde o to, že lidi, kteří jsou očkovaní, se nakazí naprosto stejně a roznáší naprosto stejně jako neočkovaní. Takže tady jde právě o tu diskriminaci, že jedni, kteří jsou stejně nebezpeční, jsou, když to tak řeknu, v uvozovkách, jo, protože dneska vlastně ta delta je opravdu hodně nízká, jakoby tam to už opravdu jsou spíš rýmy nebo tohle, ale jo, tady prostě obě dvě skupiny, řekl to i ten Fauci, se vakcinátor Fauci to musel říct vlastně ve zprávě veřejně, že našli vlastně v nosech naprosto stejnou nálož viru, jak u těch očkovaných a neočkovaných. Takže tady jde o to, že proč ty neočkovaní by neměli chodit tam, kam chodí ty očkovaní. Tak prostě a to je otázka, Moniko, to je přesně ta otázka, kterou musíme teďka zakončit už náš pořad, protože ono to strašně rychle uteklo. Bohužel jsme ve fázi, kdy bude přebírat další studio. Zdeněk Chytra na vás čeká s Vladimírem Kapalem, jsou nahoře. My jsme už překročili limit, musíme rychle skončit. Tak. Já, Moniko, děkuju, těším se na další pořad s tebou. Martine, tobě taky děkuju. Ano. Vás zdravíme všichni ještě jednou, mějte se fajn a zase se uslyšíme. Naslyšenou. Naslyšenou.